Ahoj, já jsem Jakub Poraný, hráč FK Dukla Praha a vy vítejte u další GoPro Freestyle Challenge. V této výzvě půjde o to, co nejvíce napodobit sestavu, kterou vám právě teď ukážu. Ale pozor, vyhrává ten, kdo ji natočí na co nejoriginálnějším místě. Na odeslání videa máte 5 týdnů. Ten nejlepší z vás vyhraje GoPro Hero 7 White. Tak se ukažte.